Režisér, dramaturg, ale především divadelní herec roku. Petr Mikeska je teď naším hostem. Dobrý večer. Dobrý večer. Jenom zopakuji, v Mladoboleslavském divadle hrajete prokletého básníka Paula Verlaina ve hře Úplné zatmění. Tak, v kůži Paula Verlaina byste prý nechtěl být ani vteřinu. Proč? Mně to docela stačí, ten večer, nebo po dobu toho představení. On je to totiž člověk velmi jaksi emotivně bohatý, a to v obou směrech s oběmi těmi znamínky, to znamená i v tom kladném, i v tom záporném, a já tomu říkám, že to je skutečná centrifuga emocí. Takže já ho obdivuju, že vlastně se sebou byl schopen žít, a určitě to nebylo jednoduché. Vždycky mě překvapuje, že to představení, které hrajeme, tu inscenaci, že to není nic smyšleného, ale to je popis skutečného života. V jednom z rozhovorů jste řekl, že role Paula Verlaina není jednoduchá. Buď ji dáte totálně naplno, anebo vůbec. Už ta situace někdy nastala, že jste ji nedal? Zaplať Bůh, nenastala. Doufám, že nenastane, ale já jsem tímhletím prohlášením, touhle větou jsem chtěl říct, že jaksi se totálně musíte koncentrovat a oddat té roli, protože jinak vlastně ten příběh vůbec nemůžete prožít, nemůžete ho předat divákovi. Prostě by to tyto emoce a tento bouřlivák přes tu rampu vůbec nepřelezl. Vztah Verlaina a Rimbauda byl bouřlivý. Do jaké míry se to promítlo i do vašeho hereckého vztahu s Matoušem Rumlem, který hraje Rimbauda? Nechtěl jste ho někdy také zastřelit, tak jako Verlaine Rimbauda? Naopak, já jsem Matoušovi strašně vděčný, protože já jsem v něm našel partnera, o kterého se můžu na tom jevišti opřít a stoprocentně spolehnout. Doufám, že toto jsem pro něj i já. A je to opravdu, myslím, pro herce slast, když na to není sám. Takže rozhodně ho střílet nechci a nebudu. Jak vůbec je to velká událost pro oblastní scénu, když dostane Thálii? Je to zásadní událost. Samozřejmě pro mě osobně to znamená velké uznání. Je to zřejmě ta nejprestižnější cena v Čechách. Ale pro to divadlo to znamená ještě něco víc. Má možnost vyslat signál, že se tam třeba dělají inscenace, které svojí kvalitou mohou přesáhnout právě ten region a můžou konkurovat těm nejlepším, nejúspěšnějším. Na úvod jsem vás představil jako herce, režiséra, ale také dramaturga. Kterou z těch tří profesí chcete dělat naplno? No, já doufám, že snad můžu všechny. Já strašně rád říkám, že když hraju, tak hrozně rád utíkám na tu druhou stranu barikády, a to je ta režie. Byť je to divadlo, tak je to úplně opačný pohled, úplně jiné přemýšlení o konkrétním divadelním kuse. A když režíruju, tak už se zase těším na to, kdy budu hrát a kdy se budu opravdu starat o sebe a nořit se jiným způsobem, jenom co se týče dokuže té konkrétní postavy, kterou představuju. No a co se týče dramaturga divadla, tak já jsem rád, že je mi daná ta možnost to divadlo společně s uměleckým šéfem Pavlem Kekem a ředitelem Františkem Skřípkem formovat způsobem, o kterém si myslíme, že je přínosný, snad i moderní. Petr Mikeska, oceněný hereckou Thálií. Díky za rozhovor a hezký večer. Já taky.